Dobrý večer, vážení diváci. Hezký páteční večer vám přeju. Ten nejklidnější večer z týdne. Nevím, jak u vás doma, ale pro mě je to nejklidnější večer z týdne. To vypětí pracovní těch pět dnů se podepíše na nějaké únavě člověka, alespoň mě, Jaromíra Soukupa určitě. V pátek večer mám nulovou tendenci třeba do restaurace s přáteli nebo se ženou nebo tak. Chci být doma, koukat se na televizi nebo na nějaký dobrý film a jít brzo spát. To je můj plán na dnešní večer. Doufám, doufám, že vy budete mít stejnou pohodu, i když pohodu si každý představuje jinak. No, tak já se vám tu pohodu nadcházejícího pátečního večera budu snažit neskazit politickými zprávami. Ta první zpráva je dnes je 15. března 2024. Přesně před... 85 lety, 15. března 1939, začala okupace Čech a Moravy. Tak 30. září 1938 nám byly odebrány Mnichovskou dohodou sudety a obsazení Němci. 15. března zahájili Němci okupaci zbytku Československa nebo Čes Čech a Moravy, protože Slovensko už bylo pryč, to už byl slovenský štát. A 16. března byl vyhlášen protektorát Čechy a Morava. Co to znamenalo, všichni víme z historie. Naprostou nesvobodu až do konce druhé světové války a vlastně ve svém důsledku konec svobody až do roku 1989. Protože to, co bylo po roce 1939 a zejména po roce 1945 až 1948, tedy kdy definitivně se k moci dostali komunisté, svobodou určitě nebylo tak je dobré si to připomenout. 85 let od dlouhé doby nesvobody. Druhá zpráva je ze současnosti. Včera byl hospitalizován poměrně náhle prezident republiky Miloš Zeman. Já jsem ještě včera říkal, že mě překvapil výbornou kondicí, dobrými rétorickými schopnosti a určitou svěžestí v debatě české televize k. 25. výročí vstupu do NATO. To bylo v tomto týdnu. Myslím si, že ta debata se konala ve středu, ale nejsem si jist, možná to bylo v úterý. A uh, pochválil jsem ho, jo, že se snaží rehabilitovat respektive uh, takhle očistit své jméno po poměrně neslavném konci v prezidentském úřadě, kdy se mu vlastně ten jeho politický koncept zhroutil. Přijímal každý týden několik návštěv, včetně třeba maďarského premiéra, slovenského premiéra. Naposledy, myslím, předevčírem u něj byla na návštěvě v té kanceláři na Praze 6 Alena Šlerová. A dnes přišla tato zpráva. Byl hospitalizován ve fakultní nemocnici Motol, na naprosto špičkovém pracovišti v České republice a byl operován. Podle zpráv, které Nemocnice uveřejnila a je to samozřejmě přísně limitováno, protože lékaři jsou limitováni lékařským tajemstvím a mohou říkat jen to co, svo, to, co dovolí prezident. Podle toho, co prezident Zeman tedy dovolil, a lékaři řekli, je, že byl operován na noze v souvislosti s neuropatí, respektive komplikaci, komplikacemi způsobenými cukrovkou, tedy prokrvením nohy. Jaký operační zákrok byl? Proveden, to nevíme, dozvíme se to v příštích týdnech nebo dnech, podle toho, co prezident Zeman dovolí, aby bylo zveřejněno. V každém případě jeho stav je stabilizovaný podle vyjádření lékařů, ale je po operaci, takže je vážný. Po, podle mého přesvědčení, pokud by prezident Zeman byl ohrožen na životě, byl by převezen do ústřední vojenské nemocnice ve Střešovicích, což se nestalo a je léčen ve fakultní nemocnici Motol, což by snad, Mohla být pozitivní zpráva, že byl operován ve fakultní nemocnici Motol podle všeho a podle zvyklostí, které jsou ústřední vojenská nemocnice, je, je nemocnicí, která odpovídá za stav ústavních činitelů. Přeci jen. Prezident Zeman byl prezidentem deset let a hlavně byl vrchním velitelem ozbrojených sil. Tak doufejme, že jeho stav není závažný, když lékaři říkají vážný, ale je těsně po operaci a bude jeho rekonvalescence probíhat dobře. Tomu přeju z celého srdce. A další zpráva. Probíhající mediální a politická mela okolo uniklého e-mailu Andreje Babiše svému asistentovi Rovenského, kde nazval ministra zahraničí Jana Lipavského. Sp... A chtěl tedy veřejně dostupné informace o něm, jo, kde bydlí, co vlastní, si má ženu, děti a prostě všechno, co se o něm dá vyšťourat, jak v soukromé, tak profesní části, dejme tomu. A nebo z jeho historie a majetkové poměry a tak. Ale takhle, já jsem to tady komentoval několikrát, že to byly věci, které Andrej Babiš opravdu zadal, ale byly dohledatelné na internetu. Aspoň tak jsem to pochopil. Takže z mého pohledu Andrej Babiš nepřekročil tu hranici nějakého fízlování, špiclování nebo najmutí nějakých detektivů nebo počstrčení materiálu, drog nebo milenky nebo něco podobného. Chtěl prostě na internetu zjistit, co je Jan Lipavský zač. V tomto směru jsem se za něj docela postavil. Když říkám docela, tak ne úplně, protože z*** se ústavnímu činiteli ministru zahraničních věcí neříká. Jo. Pokud už si nutně Andrej Babiš takovou věc musí myslet, tak to nemá psát do mailu. Nicméně Andrej Babiš dnes pokračoval v té kauze místo, aby to nechal být počkal na to úterní mimořádné jednání Poslanecké sněmovny, tam se znova Janu Lipavskému omluvil a šel dál, tak se v tom jaksi patlá. A dneska říkal, že žádný složky a tyhle ty blbosti, teď ho cituju, oni nevytvářejí, že je to hloupost a že z jednoho e-mailu, který někde unik, se nedá nic dovozovat. Tak já nevím, samozřejmě, že složky vytvářejí, to je jasný, já v zásadě si myslím, že ty složky si vytváří každý analytický oddělení, každý politický strany. Nevím, jestli mají analytický oddělení tak velký v ODS jako v ANU. An ano, si je určitě vytváří. Já osobně na tom nevidím nic špatného, no tak když jdu s někým do debaty, dejme tomu do televizní debaty nebo někde do nějakého podcastu, no tak si na něj zjistím, kdo je, že jo, co napsal, jak žije, co dělal předtím, než vstoupil do politiky a podobně. Osobně na tom nevidím nic špatného, jenom tam musí být ta hrana, kdy informace třeba o rodině nesmí být jako používány jako politický argument. To znamená, pokud by například Jan Lipavský byl rozveden z nějakého důvodu, a který nám vlastně může být naprosto ukradený, protože to je jeho, jeho, jeho život. Jo? Nebo byl dvakrát rozveden, nebo třikrát, nebo já nevím, to je jedno. Tak takové argumenty se určitě používat nemají. Pokud by děti, kohokoliv, já nevím, byly vyloučeny ze školy za špatné chování, nebo se nedostali na vysokou školu, třeba talentovou z důvodu nedostatku talentu a podobně, tak takové informace se nikdy nesmí použít, protože s politickou kariérou dotyčného rodiče vůbec nějak nesouvisí a, a na internetu a v tom veřejném prostoru ten, tahle ta informace zůstane a těm dětem může ublížit. Pokud by to Andrej Babiš udělal, já bych byl první, který by protestoval, že tohle už se nesmí. Jo. Pravda je ovšem taková, že proti Andreji Babišovi jeho rodinné poměry, zejména vztah s jeho synem z prvního manželství a tak dále, byly propírány opozičními politiky hodně. Proto bych byl velmi opatrný na to zadání, které Andrej Babiš říkal. Být Andrej Babišem, tak by byl taky opatrný na to, na tvrzení, že si hnutí ano nevytváří žádné složky a tyhle ty blbosti. Konec citátu. A teď další zpráva. Já jsem o tom informoval včera, byl takový zvláštní. My tady v Praze máme pražského primátora Bohuslava Svobodu jak známo, je trochu vyššího věku a rád kumuluje funkce. Jo, k tomu, že je primátorem hlavního města Prahy, tak je ještě poslancem. Jo, je členem zdravotnického výboru, logicky on je lékař a, a jako dobrý lékař, vyhlasný lékař, uznávaný lékař. No a jako lékař teda vyrazil, jako lékař a poslanec vyrazil na zasedání toho zdravotnického výboru v sněmovně. Akorát, že nějak jako hodně kašlal, takže to těm lidem bylo jako divný tam, tak se ho ptali, proč tak kašle. A on říkal, že kašle proto, že má černý kašel. Tak si od něj všichni jako rychle odsedli a koukali na něj jak z jara, e, proč se tam dělá, když má černý kašel. Má být doma v posteli brát antibiotika a, a pře, přijít jako do toho parlamentu, až když přestane kašlat. A on říkal, že to je v pohodě, že už antibiotika bere šestý den. Jo, takže by neměl být infekční. Pak teda přiznal, že by možná jako měl zvážit používat respirátor, no ale že to teda jako neudělal. No, co se stalo, muselo se stát, podali na něj trestní oznámení, tentokrát krajská organizace nebo pražská organizace Strany zelených, s podezření, že šíří nakažlivou chorobu. Což takhle, v případě, že by opravdu byl infekční, tak by se mohl dopustit trestního činu úmyslného šíření nakažlivé choroby, což by s jeho politickou kariérou nebylo úplně kompatibilní. V případě, že nebyl infekční, tak by to nešlo. Akorát, já nevím, samozřejmě to těžko odhadnout, jo, ale doufejme, že Bohuslava Svobodu to ve škole naučili dobře. Jo, protože on říkal, že není infekční, protože 6 dnů bere antibiotika. Já nejsem lékař, takže nevím, ale doufejme, že ho to naučili dobře, že opravdu v těch 6. den už není infekční, protože jestli si to pamatoval z té školy blbě a bylo to třeba až 8. den, kdyby nebyl infekční, tak má problém. No a další zpráva, poslední. Stalo se to, co jsem říkal. Prezident České stomatologické komory Roman Čmucel řekl, že pokud projde plán teda ministerstva zdravotnictví s amalgánovými plombami, tak lidé budou šetřit a nebudou chodit k lékaři a budou se jim kazit zuby a stav chrupu populace se zhorší. O co jde? Od roku 2026 totiž na území Evropské unie, včetně České republiky, má být zakázan amalgán, což je jediná zubní výplň, když máte vyvrtaný zub pokazu nebo jiným defektu, která je hrazena Všeobecnou zdravotní pojišťovnou ty bílí výplně, když nejsou na prvních třech dvojicích zubů, na jednice, dvojice, trojce, tak hrazený pojišťovnou nejsou. Ten plán ministerstva zdravotnictví je takový, že ty bílí výplně, protože jiný už jako nebudou povolený, jo, bude zdravotní pojišťovna hradit ze 40%. Zbytek si zaplatíte sami, a nebo si to vyčerpáte jako z účtu na svý zdravotní, u svý zdravotní pojišťovně, kam vám připisují ty body, když chodíte na prevenci a tak dále. Ty bílý zubní výplně stojí, jsou různé kvality samozřejmě, ale stojí mezi 700 až 3000 korunami. Někdy víc, záleží na tom, samozřejmě, který materiál přesně použijete, ale ten průměr je 700 až 3000. Romanč musel říká, že to, že se placení vůbec nevyhne člověk, že nebude vůbec žádná výplň zubní, pokazu a tak po, jiným, po jiných defektech hrazená zdravotní pojišťovnou, bude znamenat dramatický zhoršení stavu chrupu obyvatelstva nějakým časovým samozřejmě horizontu, což si teda myslím upřímně řečeno taky.